Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a vrhneme se hned na další zprávy. Kanada zavádí eutanázii pro duševně nemocné. Takzvanou lékařskou pomoc při umírání. Tak ta je dnes jednou z hlavních příčin úmrtí v Kanadě. A nyní se program rozšiřuje o řadu dalších případů. Nikde jinde na světě není na požádání lékařsky zabito tolik lidí jako v Kanadě. A nyní země rozšiřuje eutanázii. Od března příštího roku budou mít přístup k eutanázii také lidé v Kanadě, jejichž jedinou základní podmínkou je duševní choroba. Když v roce 2021 byl přijat poslední zákon o lékařské eutanázii, duševní choroby byly ještě vyloučeny. S rozšířením eutanázie v březnu se Kanada stane jednou ze 6 zemí na světě, kde může lékař asistovat při umírání lidem, kteří sami trpí duševní chorobou a nemají blízko k smrti z přirozených příčin. Lidé, kteří chtějí být lékařsky usmrceni, budou muset i v budoucnu podat žádost. Kromě toho musí dva lékaři určit, že žadatelé skutečně trpí nevyléčitelnou nemocí, která jim způsobuje nesnesitelné utrpení, a že žadatelé jsou schopni posoudit svůj stav, rozhodnutí vyhledat lékařskou pomoc při umírání a být schopni porozumět a posoudit důsledky svého rozhodnutí. K případům sebevražd v Kanadě skutečně dochází, jak citovala agentura Reuters Madeline Lee, psychiatričku na paliativní léčbu rakoviny, která dala dohromady rámec eutanázie pro svou síť nemocnic v Torontu. Stala jsem se velmi dobrými přáteli s MAID pro lidi, kteří umírají. Cítí se méně spokojeně s rozšířením programu. Udělali jsme MAID tak otevřený, že o něj můžete v podstatě požádat z jakéhokoliv důvodu. Více než 30 000 Kanaďanů zemřelo s lékařskou pomocí od roku 2016, kdy se stala legální. Jen v loňském roce bylo lékařsky zabito 10 000 Kanaďanů, což podle oficiálních údajů představovalo 3,3% úmrtí tohoto roku. Drtivá většina byla považována za na pokraji přirozené smrti. Loni bylo 4,5% úmrtí v Nizozemsku a 2,4% úmrtí v Belgii právě formou eutanázie. Někteří kritici tvrdí, že stávající systém eutanázie je chybný, protože tlačí k eutanázii lidi, kteří trpí nedostatkem léčby nebo podpory. Místní zprávy informovaly o některých lidech, kteří tvrdí, že usilují o eutanázii, protože nemají odpovídající bydlení nebo jinou podporu. Ve federální agentuře odpovědné za veterány nabídl zaměstnanec v letech 2019 až 2022 nevyžádanou eutanázii nejméně 4 veteránům. A agentura vyšetřuje další taková obvinění, řekl mluvčí agentuře Reuters v e-mailu. Poradenství ohledně eutanázie však není službou poskytovanou úřadem. Někteří psychiatři, kteří jsou proti prodloužení, tvrdí, že je nemožné určit, zda je duševní choroba skutečně nevyléčitelná. Mluvčí ministra zdravotnictví Jean-Yves Duclos uvedl, že vláda spolupracuje se svými protějšky, aby zajistila, že bude zaveden silný rámec, až bude eutanázie pro duševní onemocnění dostupná. Zpoždění by znamenalo, že lidé, kteří v současné době nesnesitelně trpí, musí trpět i nadále, jak řekla torontská lékařka Justine Dembo, která posuzuje pacienty pro eutanázii a účastní se panelu odborníků na toto téma. Počítá s nedostatkem odhadců a poskytovatelů kvůli stigmatizaci a nárokům spojených s touto činností. Žena, která požádala o použití pouze svých iniciál LP, nechce být tedy jmenována, trpí anorexií, těžkou formou ztráty chuti k jídlu. Nyní doufá, že bude mít přístup k eutanázii,
jakmile bude v březnu dostupná, cituji, bylo by to jen důstojnější. Protože bez lékařské podpory při umírání bude dál trpět, dokud ji nemoc nezabije nebo nespáchá sebevraždu. Nyní se podíváme do Británie, protože ta stojí na místě. Nová chudoba tam vede k renesanci odborů. Vlna stávek paralyzuje části Velké Británie a mohla by se stát problémem pro premiéra Rishi Sunaka. Spojené království se těsně před Vánocemi připravuje na masivní vlnu zimních stávek v železničním, zdravotnickém a poštovním sektoru. Současné stávky jsou pro mnohé připomínkou takzvané zimy neštěstí v roce 1978 a začátkem roku 1979, která vedla k vyhlášení výjimečného stavu tehdejší opoziční předsedkyní Margaret Thatcherovou. Železniční stávka, do které je aktuálně zapojeno kolem 40 000 členů odborového svazu Národní unie pracovníků v železnictví, námořní a dopravní dopravě, RMT, ovlivní železniční dopravu na 4 týdny kolem Vánoc. Příští rok budou také stávky sesterské NHS, personálu záchranářů, poštovních pracovníků a možné protesty porodních asistentek, hasičů a učitelů. Jedná se o patovou situaci. Naděje na rychlou nápravu se rozplynuly poté, co premiér Rishi Sunak tento týden vyloučil vládní úpravy mest ve veřejném sektoru, jak uvádí The Guardian. Ačkoliv vláda trvá na tom, že zvyšování mest v tomto sektoru je odpovědností zaměstnavatelů, kontrolují finance tohoto odvětví a chtějí udržet zvyšování pod inflací. Sunak řekl, že vláda není schopna změnit svůj postoj ke mzdám. Cituji, i když vláda udělá vše proto, aby minimalizovala narušení, můžeme to úplně ukončit pouze tehdy, pokud odbory přijdou k jednacímu stolu a odvolají stávky. No a jedná se taktéž o paralelu k zimě nepokojů. Hlavními důvody stávky v zimě 1978 byly vysoké ceny a nedostatečné přizpůsobení příjmů. V té době byla inflace 13%. Podobně jako nyní v Británii, ceny energií byly vytlačeny nahoru kvůli ropným šokům a vláda zavedla mzdová omezení. V roce 1979 bylo kvůli pracovním sporům ve Spojeném království ztraceno 30 milionů pracovních dní, zatímco dnes je to přibližně 250 tisíc pracovních dní. Velký rozdíl oproti tehdejší stávce je podle The Telegraph v tom, že nyní je v odborech méně Britů než tehdy. V roce 79 bylo v odborech asi 53% pracovníků, dnes je to asi jen 23% a z toho asi 2/3 jsou ve veřejném sektoru. Podle Guardianu je nyní Británie v situaci, kde jsou odbory náhle středem národní debaty. Sloupkař z Guardianu John Harris k tomu říká, cituji, vláda konzervativců bude zmatená a bude se divit. Tohle se nemělo stát, že? Od chvíle, kdy Margaret Thatcherová zahájila válku proti organizované práci, uplynulo více než 4 desetiletí. Před 6 lety schválila nově zvolená vláda konzervativců Davida Camerona odborový zákon, jehož nová tvrdá omezení stávek vypadala jako opožděný závěr toho, co začala. A přesto jsme teď tady. Ministři odmítli vyjednávat cíleně, říká Harris, a raději se schovávají za oficiální orgány pro kontrolu mest. Opakovaně přitom zasahují do diskuzí mezi odbory a zaměstnavateli. Takové manévry však ignorují hloubku krize, na kterou stávky reagují. Protesty jsou částečně opožděnou reakcí na léta stagnace a opakovaného zmrazování mest ve veřejném sektoru.
Mezi lety 2010 a 2022 se platy zkušených sester reálně snížily o 20%. Jeden z důvodů, proč je v současné době ve Spojeném království NHS téměř 50 tisíc volných míst v ošetřovatelství. Citát, to, co to všechno drželo pohromadě, tedy pro Brity v minulosti, byla kombinace bezprecedentně nízkých úrokových sazeb a nízké inflace, což znamenalo poměrně levné zboží, snadný úvěr a omezení stávek a konfliktů. Nyní, když jsou tyto vymoženosti pryč, nás zasáhla matoucí nová realita, kterou ještě zhoršil dopad Brexitu, řekl Harris. Nálada Britů za výdaje letos klesla na rekordní minimum uprostřed nejprudší inflace za posledních 40 let. Nejnižší minimálně od roku 1974, kdy začal průzkum UK Household Finance Survey. Podle listu Telegraph se někteří konzervativci mohou domnívat, že chaos stávek o Vánocích by jim mohl být ku prospěchu, ale to je zbožné přání. Občané spíše poženou vládu k zodpovědnosti než opozici. Další zima nespokojenosti, i když omezenější než v letech 78 a 79, bude namířena proti Rishi Sunakovi, jak uvedl britský deník. Ať už současná vlna stávek ve Spojeném království skončí, lze s jistotou říci, že problémy stojící za stávkami jsou hluboce zakořeněné a v dohledné době nezmizí. Britové prožívají těžké časy. Americká pěchota dosáhla základny v Estonsku poblíž ruských hranic. USA rozmístili pěchotní jednotku na základně v Estonsku jen pár kilometrů od hranic s Ruskem. Americká pěší rota dorazila předminulý týden na základnu Tara ve Vöru, aby vycvičila a podpořila druhou pěší brigádu estonských obranných sil. Rozmístění přichází v rámci bilaterální obranné spolupráce Estonska a USA a je součástí závazku prezidenta USA Joe Bidena na summitu NATO v Madridu zvýšit vojenskou přítomnost USA v pobaltském regionu a posílit odstrašující a ochrannou pozici s cílem posílit východní křídlo NATO. Citát, americká pěchotní jednotka bude zahrnovat také velitelský prvek praporu, který nám umožní integrovat naše spojence na úrovni brigády a získat další manévrovací jednotku. To řekl plukovník Matti Tikkerpuu, velitel druhé pěší brigády estonských obranných sil. Informuje o tom web Ministerstva obrany Estonska. Pomůže nám to ve výcviku využitím schopností dalších spojenců a zvýšením bojové síly brigády. Konec citátu. Americká pěší rota bude během svého nasazení sídlit ve Vöru a zúčastní se společných cvičení s estonskými jednotkami s cílem zlepšit interoperabilitu a prokázat flexibilitu bojeschopných sil. Naši američtí vojáci jsou nadšeni, že jsou v Estonsku a těšíme se na spolupráci bok po boku s našimi spojenci. Je to příležitost učit se jeden od druhého prohloubit naši interoperabilitu a navázat silnější pouta, řekl oberst Richard G. Ikena, velitel dělostřelectva první americké pěší divize. Rozhodující pro nasazení je, že základna Tara ve Vöru je jen pár desítek kilometrů od ruských hranic, jen asi půl hodiny autem. Ruská státní média také odsoudila fakt, že americko-estonská vojenská cvičení se budou konat jen 20 kilometrů od hranic. USA také rozmístí v Estonsku četu HIMARS se souvisejícími řídícími systémy a budou spolupracovat s estonskými jednotkami na vytvoření divizní struktury v rámci NATO. Kromě rozmístění americké pěchoty je v současnosti v Estonsku nasazena bojová skupina NATO vedená Brity, takzvaná Enhanced Forward Presence, která zahrnuje také francouzské a dánské jednotky a islandské experty. V Estonsku je také jednotka německého letectva jako součást Baltic Air Policing Mission. No a zástupná válka se chystá eskalovat. Ve velké zástupné válce se obě strany masivně vyzbrojují. Evropa musí být připravena na eskalaci v nadcházejícím roce.
Mohlo by to bouchnout tak silně, jak to nebouchlo od roku 1945. Velvyslanec Moskvy ve Washingtonu obvinil Spojené státy, že pokračují v zástupné válce proti Rusku kvůli dodávce protiletadlového systému Patriot Ukrajině. USA chtějí dosáhnout vítězství nad Ruskem, řekl ve čtvrtek ruský velvyslanec Anatolij Antonov ve Washingtonu. Návštěva ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského ve Washingtonu se nesla v hollywoodském stylu. To ukazuje, že ujištění Washingtonu, že neusiluje o konfrontaci s Ruskem, jsou jen prázdná slova. Zelenský se ve středu setkal s americkým prezidentem Joe Bidenem. Zelenského návštěva v USA ukazuje, že ani Washington, ani Kyjev nejsou připraveny na mír. Místo toho se šíří takzvaná lež, že Rusko nemá zájem na mírovém řešení. Spojené státy by se řídily morbidní myšlenkou vítězství nad Rusy na bitevním poli, řekl Antonov podle zprávy zveřejněné velvyslanectvím na Facebooku. K tomu by byly použity obrovské finanční prostředky, zbraně a osvěta. Diplomat zároveň obnovil varování, že ruské síly zničí systém Patriot jako jiné západní zbraně. Rusko proto předpokládá, že zbraně budou obsluhovat Američané nebo specialisté z jiných zemí NATO, protože Ukrajinci toho sami nejsou schopni. Tento bod je významný, protože pokud by systémy Patriot na Ukrajině skutečně museli obsluhovat vojáci NATO, byly by obě strany ve vzájemném přímém vojenském kontaktu. Citát: Spojené státy nesou plnou odpovědnost za vypuknutí ukrajinského konfliktu v roce 2014, prohlásil Antonov. Řekl, že před invazí ruský prezident Vladimír Putin opakovaně nabízel jednání o urovnání konfliktu. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský během své návštěvy Spojených států požádal o další podporu své země a zasadil pomoc do globálního kontextu. Cituji: Vaše prostředky nejsou dary, jsou investicí do globální bezpečnosti a demokracie, řekl Zelenský ve středečním projevu na společném zasedání amerického senátu a sněmovny reprezentantů. Svět je příliš propojený na to, aby se jakákoliv země cítila bezpečně. Citát: Tento boj rozhodne o světě, ve kterém budou žít naše děti a vnuci a jejich děti a vnoučata. Americký prezident Joe Biden již dříve oznámil další vojenskou pomoc USA ve výši 1,85 miliardy dolarů, která zahrnuje také systém protivzdušné obrany Patriot. Zelenský v olivově zeleném svetru a cargo kalhotách, jak je u něj od vypuknutí války zvykem, byl při vstupu do plenárního sálu přijat bouřlivými ovacemi. Někteří poslanci mu potřásli rukou, mnozí měli na sobě modré a žluté barvy ukrajinské války. Je pro mě velkou ctí být v Kongresu USA a mluvit s vámi a se všemi Američany, řekl Zelenský. Na rozdíl od všech scénářů soudného dne Ukrajina nepadla. Ukrajina žije a šlape. Přirovnal boj své země proti Rusku k bitvám druhé světové války americké revoluce. Poslanci během projevu opakovaně vyskakovali a povzbuzovali Zelenského. Byla to jeho první zahraniční cesta od začátku války v únoru. Načasování návštěvy bylo dobře zvoleno. Konala se přesně 300 dní od ruské invaze na Ukrajinu v den, kdy byl potvrzen nový americký velvyslanec v Rusku a krátce předtím, než Kongres odhlasoval dalších téměř 50 miliard dolarů nové nouzové pomoci Ukrajině. Republikáni, kteří od demokratů 3. ledna převezmou kontrolu nad sněmovnou, však mají obavy o více finančních prostředků a mohli by od ledna zablokovat válečnou pomoc v hodnotě miliard dolarů. Spojené státy dosud poskytly vládě v Kyjevě humanitární, finanční a vojenskou podporu ve výši přibližně 50 miliard dolarů.
Biden už dříve Zelenskému na společné tiskové konferenci slíbil, a to v modrém obleku a modrožluté pruhované kravatě, posílit ukrajinskou protivzdušnou obranu. Proto bude systém Patriot zpřístupněn Ukrajině a budou v něm cvičeny její ozbrojené síly. Zelenský v minulosti opakovaně žádal Západ, aby dodal také hlavní bojové tanky západního typu a obrněné transportéry. Žádost míří primárně do Německa s hlavním bojovým tankem Leopard 2. Spolková vláda žádost zatím odmítá a upozorňuje, že žádný západní stát dosud takové tanky Ukrajině nedodal. Po neúspěších na zemi začalo v posledních několika týdnech války Rusko stále více ostřelovat ukrajinská města raketami, zejména zaměřenými na kritickou infrastrukturu. V důsledku toho jsou v současné době miliony Ukrajinců během mrazivé zimy bez elektřiny a tekoucí vody. Rusko obvinuje Západ z prodlužování války dodávkami zbraní. Biden řekl, že Putin nechce ukončit válku. Pokud je Zelenský připraven jednat s Ruskem, pak bude také úspěšný, protože vyhrál na bojišti. Zelenský řekl, že spravedlivý mír s Ruskem neznamená ohrožení suverenity a územní celistvosti Ukrajiny. Agentura TASS citovala ruského velvyslance v USA, že Zelenského návštěva potvrdila, že prohlášení USA, že si nepřejí konflikt s Ruskem, jsou prázdná slova. Provokativní akce USA na Ukrajině vedou k eskalaci, jejíž důsledky si člověk neumí představit. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov řekl, že další prodej západních zbraní Ukrajině povede ke zhoršení konfliktu. Putin dal ve středu v Moskvě najevo nespokojenost se svou armádou a prohlásil, že armáda se musí poučit z problémů na Ukrajině. Potvrdil, že všech vojenských cílů bude dosaženo. Ministr obrany Sergej Šojgu řekl, že ozbrojené síly se budou muset rozrůst o 350 tisíc až 1,5 milionu vojáků. Putin teprve v létě nařídil zvýšit od ledna počet vojáků o 137 tisíc, a to na 1,15 milionů. A nyní se podíváme do Norska, protože odsud utíkají ve velkém podnikatelé, a to kvůli daním z bohatství. Více než 30 nejbohatších občanů Norska letos uprchlo do zahraničí. Podnikatelé z toho viní zvýšení daně z majetku. Nejméně 30 milionářů se v roce 2022 přestěhovalo do Švýcarska. Podle veřejných záznamů v registru obyvatel bohaté skandinávské země s pouhými 5,4 miliony obyvatel. Další bohatší Norové budou pravděpodobně následovat. Do Švýcarska emigroval i Kjell Inge Røkke, který se ze rybaření vypracoval na ropného magnáta a kdysi byl nejbohatším mužem Norska, protože Alpenland nabízí mnohem nižší daně. Nebo tedy alpská země. Mezi další destinace pro bohaté milionáře patří Kypr, Itálie a Kanada. Posledním bohatým emigrantem z Norska v tomto roce byl Fredrich Haga, 31-letý spoluzakladatel společnosti Dune, která se zabývá daty kryptoměn v hodnotě 1 miliardy dolarů, který tuto sobotu formálně oznámil svůj přesun z Norska do švýcarského Cugu. Musel jsem se rozhodnout, sídlím v Norsku, nebo chci, aby byl tento biznis úspěšný. Není to o tom, že nechci platit daně, je to o placení daní z peněz, které nemám, řekl Haga pro Financial Times. Jádrem debaty je norská daň z bohatství, která se vybírá z veškerého čistého bohatství nad 1,7 milionu korun. To znamená zhruba 162 tisíc eur, se sazbou 1,1%. Švýcarsko má také daň z bohatství, ale nabízí výhody pro cizince.
Pro podnikatele, jejichž většina majetku je vázána v jejich společnosti, může struktura daně znamenat, že musí sami vyplácet vysoké dividendy nebo dokonce prodat části společnosti, aby mohli daň zaplatit státu. Jelikož je však Duna ztrátová, Haga není schopen vyplácet dividendy a nechce prodat žádné akcie své společnosti. Buď musím vytáhnout peníze z firmy, nebo se přestěhovat, řekl Haga, který se obával, že jeho příští daňový výměr bude několikanásobek jeho disponibilního příjmu. 30 bohatých Norů, kteří letos emigrovali do Švýcarska, mělo dohromady aktiva 29 miliard korun, zhruba 2,8 miliardy eur, a zaplatili na daních 550 milionů korun. To znamená 52 milionů eur podle ročních daňových přiznání země, která jsou veřejně dostupná. Podle propočtu norského listu Dagens Næringsliv bude emigrace v roce 2022 větší než ta předchozí za 13 let dohromady. Roke, který se v září přestěhoval do Lugána, loni zaplatil na daních 181 milionů korun, 17 milionů eur. Norská daň z bohatství je jednou z mála v Evropě, která se stále používá od té doby, co ji Francie v roce 2018 zrušila ve prospěch daně z nemovitosti. Nutí podnikatele sklízet dividendy ze svého podnikání, které jsou někdy vyšší než zisky. To činí investice do společnosti méně atraktivní. Středolevá vláda premiéra Jonase Gára Starého letos zvýšila daň z majetku, zvýšila daň z dividend a omezila slevu na dani z majetku na obchodní aktiva. Politická pravice naopak slibuje, že daň zruší. Podle Matilde Fasting, daňové expertky z think tanku Civita, se majetková daň z obchodního majetku pravděpodobně v roce 2022 ve srovnání s předchozím rokem zdvojnásobí, zatímco daň z dividend vzrostla téměř o 50%. Již brzy má být schválena výstupní daň, která má odradit prchající milionáře. Přestože Norsko nikdy nebylo považováno za politicky rizikovou zemi, obchodní lídři si nyní myslí, že máme ještě pár let s touto vládou a mohlo by to být horší, řekl Fasting. Podle Erlanda Trygve Grimstata, státního tajemníka ministerstva financí, musí nejbohatší platit více, aby udrželi štědrý sociální stát v zemi. Kromě toho je v Norsku stále několik tisíc milionářů, což je více než v mnoha jiných bohatých zemích na hlavu. Lidé těží z bezplatného vzdělání, národní infrastruktury, bezplatné zdravotní péče, dotované předškolní péče o děti, robustní politiky dovolené a korporátní daně srovnatelné s jinými zeměmi, uvedl. Haga dále uvedl, že má z toho, že mluví málo, ale chtěl varovat podnikatele a rozvíjející se norskou startupovou scénu. Norsko se změnilo ze špatného místa na hrozné místo pro zahájení podnikání. Důvodem je právě daň z bohatství. Tak a podíváme se na další zprávu. Orbán podlehl. Evropská unie se dohodla na miliardách pro Ukrajinu. Maďarsko upustilo od svých hrozeb veta ohledně půjček Ukrajině ve výši 18 miliard eur. Tlak Evropské unie na zemi byl úspěšný. Evropská unie zopakovala svůj závazek poskytnout Ukrajině příští rok pomoc ve výši 18 miliard eur. Poté, co maďarský premiér Viktor Orbán stáhl své hrozby blokovat návrh Evropské unie. Ukrajinská vláda se snaží udržet základní služby na pozadí válkou zničené ekonomiky, zatímco energetická infrastruktura země čelí neunavným ruským útokům. Evropská unie je pod tlakem Ukrajiny a USA, aby navýšila financování pro Ukrajinu, jak uvádí The Wall Street Journal. USA již od únorové masivní invaze Moskvy poskytly Ukrajině pomoc ve výši téměř 32 miliard dolarů, včetně téměř 20 miliard dolarů ve zbrojení
a další vojenské pomoci. Evropská unie letos poskytla o 3 miliardy eur méně ve zvýhodněných půjčkách a grantech, než slíbila. 10,2 miliardy eur. Poskytla také mnohem méně vojenské pomoci, než slíbila. Vnitřní spory Evropské unie zabránily dohodě o půjčce na příští rok a ohrozily její pověst spolehlivého podporovatele. Podle dohody, která oficiálně vstoupila v platnost ve čtvrtek, poskytne EU Ukrajině půjčky z prostředků, které si Evropská komise vypůjčí na dluhových trzích. To je podraz pro maďarského premiéra Viktora Orbána, který dlouhodobě blokuje podporu takovouto formu podpory Ukrajině. Orbán řekl, že nechce být součástí dluhové unie. Smlouva je nová, protože centralizuje finanční záležitosti s Evropskou komisí spíše než prostřednictvím jednotlivých členských zemí. Evropská unie tuto metodu používala pro půjčky již dříve, ale nikdy nepoužila společné financování v takovém rozsahu na podporu nečlenského státu. V roce 2020 se státy EU dohodly na balíčku ve výši 750 miliard eur, který bude financován vydáním společného unijního dluhu. Mimochodem, vydávání společných unijních dluhů je legislativou Evropské unie zakázáno. Dohoda z tohoto týdne vyžadovala jednání s Orbánem, který v posledních letech opakovaně zastával postoje, které jsou v rozporu s bruselským konsenzem. Ostatní země Evropské unie a přední politici v Bruselu ho opakovaně obvinují z porušování norem EU v oblasti právního státu. Mezi lídry EU je maďarský premiér nejhlasitějším odpůrcem sankcí proti Rusku, které EU uvalila na Ukrajinu od začátku války. Nyní ale Orbán přijal návrh Evropské komise na financování Ukrajiny, přestože se členské státy zároveň rozhodly zmrazit miliardy eur z unijního rozpočtu pro Maďarsko. Znamená to porážku pro Orbána, který se doma potýká s těžkou ekonomickou krizí. Orbán chtěl, aby prostředky pro Ukrajinu poskytly jednotlivé státy Evropské unie, ale toto jediné nařízení mohlo vést ke sporu o to, jaké náklady by měl každý stát nést. V rámci balíčku schváleného minulý týden se Orbán také vzdal svého měsíce trvajícího veta při podpisu mezinárodní dohody EU o minimální sazbě daně z příjmu právnických osob ve výši 15%, za kterou lobovala americká administrativa prezidenta Joe Bidena. Obavy z minimální daně sice mělo i Polsko, pojednání s Komisí Evropské unie ji ale nevetovalo. Lídři Evropské unie se ve čtvrtek samostatně dohodli na novém souboru sankcí proti Rusku, včetně zákazu těžebních investic v Rusku, zákazu vývozu motorů dronů do Ruska, přijetí přibližně 180 nových osob a ruských společností na černou listinu. V posledních 10 letech ve funkci premiéra Orbán často hrozil, že v kontroverzních otázkách použije své právo veta, ale tentokrát se EU postavila do silnější pozice. Dalších 26 států EU souhlasilo s poskytnutím půjčky Ukrajině bez Maďarska, pokud to bude nutné, přičemž členské státy nabídly národní záruky k zajištění finančních prostředků. Orbán však naléhavě potřebuje peníze Evropské unie na podporu své vlastní ekonomiky a to byl klíčový faktor v jeho rozhodnutí ustoupit, jak uvedlo několik úředníků a diplomatů Evropské unie. Maďarsko čelí řadě vzájemně se prolínajících ekonomických problémů, které činí jeho zemi zranitelnější než v prosperujících letech, které poznamenaly většinu jeho předchozích 4 funkčních období. Inflace v Maďarsku, aktuálně 22,5%, je jednou z nejvyšších v Evropě a téměř dvojnásobná oproti průměru EU. Výsledný pokles spotřebitelských výdajů těžce zasáhl jeho rozpočet, který silně závisí na příjmech z DPH,
která je ze 27% nejvyšší v EU. Po letech prohraných bitev s Orbánovou vládou začala EU loni zadržovat Maďarsku značné částky peněz, počínaje zhruba 5,8 miliardami eur z jeho fondu pro obnovu po pandemii. Tato taktika se podle úředníků a diplomatů EU ukázala mnohem účinnější než roky soudních sporů proti Maďarsku a opakované neúspěšné pokusy omezit některá budapeštská hlasovací práva v Evropské unii. Státy Evropské unie nyní souhlasily se zmrazením plateb Maďarsku ve výši dalších 6,3 miliardy eur. Údajně proto, že se obávají, že země dostatečně nesleduje využívání finančních prostředků. Jako ústupek Budapešti však částka byla nižší 7,5 miliardy eur, která komise původně chtěla zmrazit. Členské státy rovněž schválily plán Maďarska využít pandemický fond. Maďarsko však nic z toho nezíská, dokud nedokončí několik klíčových protikorupčních reforem. Orbán využil mimořádné pravomoci, které mu udělil maďarský parlament, kde ovládá 2/3 křesel, k tomu, aby letos uvalil na čisté příjmy bank dodatečnou zvláštní daň ve výši 10%. Orbán také zavedl cenové stropy pro potraviny a palivo, aby omezil inflaci. Stropy pro palivo byly minulý týden znovu zrušeny. Orbánův euroskepticismus je v Maďarsku populární, ale ekonomické potíže ho činí bohužel méně odolným. A nyní se vrátíme zpátky na Ukrajinu, protože raketové útoky přinášejí rozsáhlé výpadky proudu. Četná města po celé Ukrajině hlásí výpadky proudu po silných ruských raketových útocích. Kyjev očekává novou ofenzívu začátkem roku 2023. Podle Ruska byla Ukrajina zasažena obnovenými raketovými salvami. Výbuchy, výpadky proudu a útoky na centrální části infrastruktury byly v pátek hlášeny z hlavního města Kyjeva a východní metropole Charkova i z několik dalších míst. Nejméně 2 lidé byli zabiti a 5 dalších zraněno při ostřelování obytné budovy v jeho ukrajinském Kryvyj Rih, jak uvedly místní úřady. Celou zemí se rozezněly varovné sirény. Neignorujte leteckou výstrahu, zůstaňte v krytech, vyzval obyvatele prostřednictvím telegramu Kirilo Tymošenko, zástupce vedoucího kanceláře prezidenta. Bylo spatřeno až 60 ruských raket, jak uvedl gubernátor jeho ukrajinského regionu Mykolajiv Vitalij Kim. Provozovatel Obl Energo oznámil, že v Charkově zcela vypadla elektřina. Totéž se týkalo menšího města Poltava v centru země a výpadky elektřiny způsobené raketovými útoky byly hlášeny také na severovýchodní oblasti Sumy. Podle úřadu byla zasažena kritická infrastruktura také v černomořské oblasti Oděsa na jihu země. Podle provozovatele byla železniční doprava ovlivněna na více místech Ukrajiny. Od října útočí ruská armáda na ukrajinskou energetickou infrastrukturu téměř každý týden. Pro lidi to znamená výpadky elektřiny, topení a vody uprostřed zimy. I když by se některé věci daly opravit, s každým útokem je to složitější. Proto také dochází podle zpráv z prezidentské kanceláře k mimořádným odstávkám elektráren po celé zemi. Zároveň pokračují boje na zemi. Ve východoukrajinské Luhanské oblasti zahynulo v pátek nejméně 8 lidí a 23 bylo zraněno ukrajinským ostřelováním v Rusy ovládané osadě Lantrativka, jak uvedla ruská tisková agentura TASS. Odvolala se na luhanského gubernátora jmenovaného Ruskem Leonida Pasečníka, který mluvil o barbarském útoku. Ukrajina se zaměřuje na obytné oblasti, nákupní oblasti a školy, aby zabila co nejvíce lidí.
šéf proruské separatistické milice, uvedl, že civilistů zabilo také ukrajinské ostřelování ve Svatově, asi 70 kilometrů jižně. Zprávy o válečných událostech lze jen stěží nezávisle ověřit. Představitelé tiskové agentury Reuters slyšeli v pátek ráno v Kyjevě několik výbuchů. Nebylo však jasno, zda je způsobili střely pronikající přes protiletadlovou obranu. Rusko útočí masivně, řekl guvernér regionu hlavního města Oleksij Kuleba. Jen před pár dny Rusko provedlo první velký dronový útok na Kyjev za několik týdnů. Zasaženy byly dvě administrativní budovy, ale podle zprávy v médiích systémy protivzdušné obrany útok z velké části odrazily a sestřelili 13 dronů. Rusko postoupilo až ke Kyjevu krátce po zahájení své invaze 24. února, ale pak rychle padlo do ofenzívy. V březnu stáhla své jednotky z regionu hlavního města, aby se soustředila na východní a jižní Ukrajinu. Ukrajinské vojenské vedení však očekává, že Moskva v lednu zahájí novou ofenzívu a s ní i druhý pokus o dobytí Kyjeva. Cituji, Rusové připravují na misi asi 200 tisíc vojáků. Nepochybuji, že opět míří na Kyjev. Takto citoval podnikatelský magazín The Economist ukrajinského generála Valerie Salušnie. Není vidět žádná úleva. Obě strany vyloučily vánoční příměří. S ohledem na pokračující útoky ukrajinské vedení v poslední době stále více požaduje více podpory a zbraní od Západu. Evropská unie ve čtvrtek na summitu rozhodla o miliardové pomoci Ukrajině a devátém balíčku sankcí proti Rusku. Na druhou stranu v USA dal kongres zelenou obrannému rozpočtu, který také počítá s dodatečnou pomocí pro Ukrajinu. Američané také rozšiřují výcvikovou misi v Německu pro ukrajinské vojáky. Tak, vážení a milí posluchači, bohužel zprávy mi tu ještě zůstaly, ale čas už nám pomalu vypršel, takže nevadí, samozřejmě o zprávy nepřijdete, já se s nimi, nebo o ně s vámi podělím opět příští středu. Mně nezbývá, než vám popřát krásné Vánoce zítra, krásný štědrý den a ještě jednu takovou maličkost. Studio Berlín si pro vás připravilo takový malý vánoční dárek, takže sledujte program Svobodného rádia a já se s vámi příští týden, jak říkám, budu těšit opět naslyšenou.